pohladňu. Malá. Dáš jí pusinku? Si dáno Dudu, aby se dala pusu, víš? Tak. Na ucho. Na ucho. Na ucho jde pusinku. Hned ty, viděli na ucho pusu, víš? Je, teď už ti dává čumáč, že mi máš dát pusu. Hm? A ptá si, nemáte něco k snědku ještě, paní? Nemáš ještě chleba, Beátko, se tě ptá. Nemáš tam ještě chlebiček, bej? Podívej, tam máš ještě chlebiček, dej ho. Podívej. Chlebiček. Ty jsi teda kamarádka. Děkuji, Paul.